malé upozornění. Žádná hra učebnicí, ať je jakkoliv těžká, že tato je těžká, vám nezabrání koukat na moje videa. Tak, a jsme zpátky. Já jsem zpátky. Malé objasnění. Nikdo není dokonalý, ani já ne. Tak proto, že bych netočila to, co mám v plánu, není jen moje vina. Může za to škola, učení a taky jiný okolnosti. Tak a teď začalo září. A já musím otočit kalendář, tak ho otočíme zpět. Někdy lidem zbyde jenom víra, co se ztrácí při pohledu na svět. A milovaný lidi mizej v černých dírách a někdo doufá, že se potkají cestou naspět. A když ostatní jenom přihlížej na smutný. Taky máte ještě kalendář na přelomu červen a červenec. To se změnilo. 1, 2, 3, 4, 5. Už máme září 2014. Toto letí, už se to zná. August? Tohle byl hezký kůň, ale v srpnu. Teď budu celý měsíc koukat na tohle. Takže ho spolu pověsíme. Tak a taky víte o letním hitu Námky z gumiček. Ještě jeden. Jo, taky jich mám spoustu. A už jste je vyhodili, protože říkáte, způsobují nějakou vinu, takže je hodíme pěkně do kontejneru a necháme je bejt. A co těch peněz, co jste do něj vyrazili? No, jo, jasně. Způsobují rakovinu, to stojí mnohem víc peněz. A měli na ní miliony lidí. Dobře, ale máte doma ještě hromadu gumiček? A taky je chcete vyhodit? Já tomuhle nevěřím. Teď malé objasnění. Jo, dělá pořád nákaz gumiček. Teď asi ta soutěž nebude moc proto, protože je stejně nikdo nebude nosit, ale já mám na to jiný název, stop. Čekám asi hate komentáře, jako že chceš umřít a tak dále, takže no si blbá, takže jako jsem s tím smířená. A jo, jsem s tím smířená a už to asi tak bude. A prostě já na to jako věřím to asi z poloviny, protože když je nebudete jíst nebo prostě cucat a když je nebudete mít polepený po celém těle, tak se vám nemůže nic stát. Jako nějaký jazyko tady je, já jsem četla miliony článků, že ve Velké Británii to zakázali, že že to posílají do Česka, když to zakázali ve Británii, ale prostě jako asi to znáte, takže jo. Tak a teď vyhlášení soutěže o tento prstýnek a tento námek. A jak to bylo, nechtěla jsem to psát, protože bych si musela být trošku
Tak se to dělá. A Zuzka Havlíková je bílý papírek. A Áďa, neboli It's Adele, je papírek s bílou. Teď se můžete podívat, jak to zmuchlám. Hodím do košíku plný esíček. I to druhý. Aha, hodím to zamíchám. A teď si na to vydat. A to jsou samý esíčka. Tak, okamžik pravdy. Papírek bez dírky. Co to znamená? Vyhrála to Zuzka Havlíková, takže ji asi nemusím ani kontaktovat, protože na mé videa kouká. A nemusíte zoufat, že jste nevyhráli, protože bude další soutěž a do té se určitě zapojte. Teda ještě přesně nevím, jaká to bude, ale ještě se do té soutěže zapojte a tato holky na vás čeká. Au. To mám zažitý. Počkejte. Nestíhám. Dobře, určitě to znáte taky, přesně to pobíhat po půvě jak debil. Ale určitě znáte taky tu depresi, když spěcháte ráno do školy a máte třeba jinou školu. Jo, tuto historku zná snad každý. A chci vám říct jako, že kdo by to neznal. Zná to snad každý, protože i ty, mluvím k tobě, že i ty jsi to zažil. A jako fakt není nic příjemného, když musíte hrát pobíhat po pokoji a hledat ty debilní učebnice. Na začátku školy asi každý z nás má rozvrh hodin. Tenhle je jako přehlednej, ale když to děláme rozvrhy předtím, tak by to nedopadlo dobře. Tenhle je přehledný a za chvíli ho zničím, takže stejně už moc přehledný nebude. Co budu dělat? Tak, a toto já nepotřebuji. Je to teda odlakovat na nechty, je to takovej jako narychlo, protože já si budu kupovat od Ebelin a tenhle je do popelnice, ale školní milce se stejně nevyužije. Já smrdím pečně s acetonem. Stejně to nikdo nevyužije. Tohle, ani tohle. A už vůbec žádný krémy. U mě na obličej o škole neuvidíte, možná tak o víkendu. Česat tak dlouhé o škole. Co to je? Jdu takhle, ne? A neříkej, že ty to neznáš. Tak a teď opravdu vítám vás u Čes Kiki. A tohle byl takový vlastně to, co vás čeká
a nemine ve škole. A jo, já tady se sklátkama a máme nějak příšerně udělaný, aby se mi nezamotali. A teď chvíle pravdy. Kolikrát se ze mě sleduje, motá půl hodiny. Ukážu, až to rozmotám teď, jak jsem si to srovnala. Já si vždycky srovnám sluchátka tak, aby se mi nezamotaly. A pak z toho vznikne tohle, co nejde rozmotat. Už si to najednou rozmotala, ale jako... Já chodím vlastně se zvukáma nahoří do školy, ze školy, pořád. Vždycky si dám sluchátka k sobě a to zapojuje. Natáhnu to, natáhnu to. A ještě jednou. Teď vezmu jedno to sluchátko, omotám to a prostečím jakoby tou mašličkou. On the other side of the street I knew stood a girl that looked like you. I guess that's deja vu, but I thought this can't be true, 'cause